Čau lidi. Ahoj lidi. Chceme vás pozvat na naši derniéru. Chceme vás pozvat na derniéru talkshow pod mikroskopem. Končíme. Je to konce. Tak se přijďte naposledy podívat, pobavit se, zasmát se naší, našemu humoru. Ano. Našemu osobitému humoru se můžete přijít naposledy zasmát a užít si to s námi a rozloučit se. Už zítra, pondělí 19. června od 19.30 v městské knihovně ve Honkově ulici. A aby to loučení nebylo tak smutný, tak přijedou tři skvělí a určitě vtipní hosté. Přijede David Vávra, architekt, který právě tu knihovnu projektoval, a taky herec. Přijede Radim Uzel, což je celorepublikově známý sexuolog a gynekolog. A v neposlední řadě Marek Liška, což je autor učebnice Matematika pro spolužáky, která je revoluční. Takže se přijďte podívat, protože o tohle nesmíte přijít. Je to už naposledy, co nás dva uvidíte spolu. Je to naposledy, co si spolu budeme užívat náš humor. A je to naposledy, co se takhle uvidíme z očí do očí. Už se nikdy nechceme vidět. Nikdy. Pište si o rezervace a mějte se moc hezky. Těšíme se. Máme vás rádi. We'll be right back.